všichni, já jsem Karol a pomáhám vám orientovat se ve skincare světě. V dnešním videu vám udělám takový žebříček různých skincare značek. Možná jste zachytili trend tier list, kdy prostě děláte žebříček různých věcí, od těch nejoblíbenějších až po ty nejmíň, takže já jsem si řekla, že tady to udělám na skincare značky. Mám tu asi 25 skincare značek, takže tady vám udělám takový žebříček toho, jaký mi přijdou dobrý a jaký zas už tolik ne. Co se týče hodnocení, tak já jsem to brala jednak teda podle vůbec analýzy té značky, podle portfolia produktu, podle složení produktu, ale taky hodně podle osobní zkušenosti a vůbec osobního pocitu ze značky, protože to je často právě to rozhodující. Mám tady 5 kategorií. První, tak to je super top. To jsou prostě značky, které já úplně miluju, koupovala bych si je klidně furt dokola a jsou podle mě prostě skvělý. Druhá kategorie, tak to je dobrý. To jsou značky, které mám ráda, které prostě taky klidně si je moc ráda koupím, ale nejsou to úplně takový ty moje jako love brandy. Třetí kategorie, tak to je Jednoduše, protože jsou to značky, které mi nepřijdou ani dobrý, ani špatný, prostě takový Čtvrtá kategorie, tak to je nouzovka. Nouzovka proto, protože pokud už ten produkt nebo něco od té značky mám, tak to dopoužívám. Něco tam je třeba dobrýho, ale něco zase spíš už špatného a asi to třeba není úplně značka, po které bych já primárně sáhla. A poslední, pátá kategorie, tak to je na nohy. Jednoduše, protože když máte nějaký skincare produkt, který vám zkrátka nesedí, nevyhovuje vám, tak nohy jsou často právě ta část těla, na kterou je můžete vypotřebovat. Takže sem patří značky, které bych úplně na jinou část těla, kort na obličeji, používat nechtěla. Takže nečekejte jenom žádný objektivní žebříček, klidně tady se můžou objevit značky, které zkrátka vy máte rádi a přitom já bych si je třeba nevybrala, takže je to hodně subjektivní a i třeba to, že se nějaká značka objeví v nouzovce nebo prostě v nějakých z těch horších kategoriích, tak neznamená, že vám od nich nikdy žádný produkt nedoporučím, protože samozřejmě i u těch horších značek tak se najdou dobrý produkty a zase třeba u těch lepších se najdou nějaký ty špatný. Tak první značka tak je Use to the People. Tady ta značka mně přijde úplně skvělá. Víte, že jako já už jsem ji několikrát tady vychvalovala, protože fakt jako jsem několik produktů od nich měla a nikdy mě nesklamaly. Fakt jako jsou skvělí, líbí se mi, že jejich produkty mají dobrý složení, tuším, že většinou tak jsou vlastně bez parfemace, mají fakt jako kvalitní prostě produkty a zároveň se mi líbí, že se taky chovají udržitelně, což je určitě fajn a vždycky to jako u značky ocením. Takže tady ta značka jde rozhodně do kategorie super top. Tak další je Vichy. A Vichy pro mě upřímně byla dlouho taková jako opomíjená značka, vlastně nikdy mě nějak jako nezaujala. Až teda posledního půl roku tak je tak jako víc sleduju a třeba jejich ampule s vitamínem C tak mi přijdou úplně skvělý. A mamka ta si je třeba nemůže vynachválit a prostě já jsem ji dala k Vánocům a už si šla koupit nový balení, protože je s nima hrozně spokojená a vždycky mi je vychvaluje, když se vidíme. A jinak mi přijde, že Vichy opravdu jako se snaží, jdou dopředu s těma formulacema, jako vyvíjejí se a to, což se mi hodně líbí. A proto bych je dala do kategorie dobrý. Protože mi fakt jako přijdou super, ale ještě to není úplně taková ta láska. Další je Yves Rocher. Upřímně, když jsem měla takovou tu svoji jako etapu, kdy jsem prostě používala jenom přírodní kosmetiku, tak i Rocher zrovna byla jedna ze značek, kterou jsem fakt jako používala hodně často. Každopádně teďka už spíš je to jako výjimečně. Jejich produkty mě upřímně zatím teďka nějak netáhnou. Je super teda to, co jako oni dělají pro přírodu, pro planetu. Líbí se mi, že sází stromy, mají prostě ty malý sprchový gely, které jsou víc koncentrovaný a tak, takže to se mi hodně líbí, ale na druhou stranu se mi nejlíbí prostě to, že jako jdou tady tím směrem dobře, ale prostě ty jejich produkty jsou narvaný parfemací, úplně jako hrozně moc a fakt jako já jsem třeba měla jeden jejich odlečovací olej z té řady Elixir Jeunesse a já jsem ho musela přestat používat, protože byl tak parfumovaný, že mě to prostě vadilo dávat vůbec na obličej. Takže tam je prostě takový velký plus, ale zároveň i velký minus a z toho důvodu bych je teda dala do kategorie Další, tak je značka REN. A tu jste u mě viděli taky už několikrát. Víte, že jejich minerální SPF, tak jsem zařadila do top produktů za minulý rok. A jejich Daily Glow Tonic, tak to teďka používám. A musím říct, že to je vážně super produkt. Takže opravdu REN značka, tak je podle mě kvalitní. A fakt jako je to skvělý poměr cena výkon. Taky mi přijde, že mají hodně takový zajímavý produkty, ať už třeba to Daily Glow Tonic, to je podle mě super, nebo mají snad nějakou jako přírodní sérum s přírodní verzí retinolu, kterou snad můžou používat i těhotný a kojící ženy a podobně, takže opravdu jako líbí se mi, že mají zkrátka ty produkty i zajímavý a opravdu cenově je to jako relativně v pohodě, zkrátka opravdu ta kvalita tam je. Jediné, co je mi teda trošku trnem v oku, tak to je to, že používají v některých produktech parfemaci. Třeba to má i to Daily Glow Tonic a ta parfemace je tam relativně silná, takže z toho důvodu bych je nedala do kategorie super top, ale jenom do kategorie dobrý. Tak, teďka značka Caudalie. Od Caudalie já mám jejich odličovací olej a ten je úplně skvělý, já ho fakt jako miluju. Ještě furt ho používám a to už ho mám snad půl roku, to je prostě úplně bezedný produkt, takže fakt jako doporučuji, jestli ho uvidíte prostě v prodeji, jestli bude dostupný, tak si ho pořiďte, protože ten je fakt jako skvělý. Pak vím, že má ještě hydratační sérum, taky skvělý masky a podobně, takže fakt jako tady ta značka má kvalitní produkty, myslím si, že i cenově je to v pohodě. To zase, co se mi trošičku prostě nelíbí, tak je, že používají fakt jako dost parfemace, někdy nějaký esenciální oleje a tak, takže prostě zase je tam riziko podráždění pleti. A z toho důvodu jdou do kategorie dobrý. Tak, teďka je na řadě značka The Inkey List a jestli koukáte na moje videa, tak je vám to úplně jasný. Tahle jde rozhodně do kategorie super top. Tahle značka má prostě skvělý produkty, skvělý formulace, je cenově hodně dostupná, ale přitom kvalitní. Seženete ji v Sephoře, u nás teda bohužel úplně ne všechny jejich produkty, ale případně byste mohli objednat třeba ze sephora.com. Každopádně tady tu značku hodnotím fakt jako hodně kladně. Sama ji teďka testuju, takže vám určitě v blízké době dám recenzi. A další tak je The Ordinary. Další skvělá značka, kterou úplně miluju. Vy to víte, mám na to i přímo video, to produkty od značky The Ordinary. Fakt jako je hodně kvalitní a prostě mají skvělý portfolio produktů. A podle mě pro někoho, kdo se zajímá o skincare, tak prostě The Ordinary je úplně láska. Tak, další je Lush a tady už musím říct, že začínáme brousit do té dolní půlky. Co se týče Lushe, tak mě ta značka se hrozně líbí. Líbí se mi, jak se zasazují o udržitelnost, že prostě mají cruelty free, fakt jako, že jsou hodně aktivní na poli prostě té udržitelnosti a ekologie a podobně, to je mi hrozně sympatický. Ale jejich produkty jsou prostě plný iritantů. Jo, jakože jinak by ta značka byla super, ale prostě jejich produkty, tak podle mě tam jako ta kvalita hrozně pokulhává. Tady už je to trošku extrém a fakt jako vy si jenom čichnete k tomu produktu a úplně vás to praští do nosu. A to je prostě známka, že té parfemace je tam opravdu hrozně moc a to je něco, co jako já u skincare nepřekousnu. Jo, jakože když je tam troška parfemace nebo tak, tak jako jo. A když třeba to má jenom jeden produkt prostě z 20, ale u toho Lushe tak to má fakt jako každý produkt a to podle mě prostě není dobře a myslím si, že tam je to riziko podráždění a přecitlivění pleti prostě tak velký, že to za ty peníze, což jako ono to není vůbec levná kosmetika, tak to za to nestojí. Ale jinak jako mají prostě super třeba bomby do koupele a tady ty věci na tělo. Já sama jsem si u nich kupovala balzámy na rty a třeba takovej ten je ty v kalíšku a ten, co je s medem, tak ten si chci zase pořídit, protože to byl snad nejlepší balzám v kalíšku, jaký jsem zatím měla. Ještě jsem měla čokoládovej, ale ten nebyl tak dobrý jako ten medovej a prostě ten byl fakt jako krásně hydratační, úplně tak jako na zimu byl fakt jako skvělej. Takže tady ty věci oni mají super. Na vlasy myslím, že jako taky, ale nevím. Ale každopádně tu skincare prostě... Takže moc mě to mrzí, ale Lush jde na nohy. Tak. Další značka tak je Mario Badescu. Já mám hrozně ráda jejich drying lotion, to fakt jako mě úplně krásně pomáhá na jakýkoliv pupínky. A používám to a prostě jsem s tím jako hrozně spokojená. Každopádně jejich ostatní produkty tak mě upřímně zkrátka moc nezaujaly a vím, že jsou jako plný prostě parfémace, esenciálních olejů i nějaký alkohol obsahujou, což jako mi úplně nesedí. A pak třeba jejich bestsellery, takový ty jako tonery ve spreji a podobně, tak ono to jako vypadá hrozně hezky, ale jsou to v podstatě esenciální oleje rozpuštěný ve vodě, což jako úplně se mi nelíbí, jako nesedí mi to, a proto je dám jako nouzovku. Značka Bioten. Upřímně tady ty značky, tak já jsem si všimla, když měli nějakou spolupráci prostě s influencerkama, vstupovali k nám na trh a ty influencerky propagovaly jejich skrab s meruňkovejma jádrama. Což prostě je úplně ta nejhorší forma skrabu, jakou na obličeji můžete mít, fakt jako to je prostě úplně... Ne, to je jako hrozný. A teďka to všechny ty holky propagovaly a prostě psali, že jak je to super a tak, a já jsem se jenom chytala za hlavu a říkala jsem si, ty brďo, to zase jako prostě to všichni budou, že jo, chtít používat a tak, a prostě hrozně to něčí pleť, takže upřímně moje taková asociace s Biotenem tak je přesně tady ten skrab, takže mě by asi ani upřímně nenapadlo si je jako někdy pořídit kvůli tady tomu. Každopádně, co jsem se koukala teda na jejich produkty, tak mi jinak přijdou ve finále docela fajn, když teda ten skrab jako fakt hodně odsunu tak jako stranou. Tak jinak mají nějaký krémy a podobně. Furt je tam nějaká parfumace, furt tam jsou nějaký iritanty, ale ve finále si myslím, že jako z těch značek, co jsou v drogerii, tak tady to řekněme je jedna takových z těch lepších. Ve finále já bych si od Biotenu ale asi nic nekoupila, ještě je mám spojený trochu negativně právě kvůli tomu skrabu, a i když některé jejich produkty tak nevypadají vůbec špatně, tak zároveň to pro mě asi není prostě něco, co by mě vyloženě zajímalo, takže z toho důvodu tak je dám do nouzovky. Další je Neutrogena. Neutrogena mě upřímně nikdy nějak nezaujala a v podstatě až teďka tak se k ní nějak dostávám. Líbí se mi od nich jejich Hydro Boost řada, ta je fajn, a když třeba si vyhledávám nějaký žebříčky produktů a takový ty nejlepší produkty pro masnou pleť a tak, když třeba radím někomu z vás, tak Neutrogena a ta jejich Hydro Boost řada, tak to jsou právě věci, kterými vyskakují fakt jako hodně často. A pak mě zaujala ještě jejich řada Cellular Boost, která je podle mě skvělá na starší pleť, nebo pokud chcete vlastně už předcházet známkám stárnutí. Myslím si, že z drogerie, tak z těch věcí vlastně jako proti stárnutí, tak tady to je zrovna něco, na co byste se eventuálně i třeba vy mohli podívat. Ale zase zároveň zkrátka to asi není úplně nějaká moje jako go-to značka, takže z toho důvodu tak já bych je dala do kategorie Další je značka Purito. Pokud sledujete moje videa, tak taky už budete vědět, každopádně tady ta značka je mi hodně blízká, fakt jako letos jsem od nich vyzkoušela, už si myslím docela dost produktů, nikdy jsem nebyla zklamaná, fakt jako vždycky prostě to bylo to, co jsem čekala a za co jsem si zaplatila. Líbí se mi jejich nabídka produktů, to, že mají produkty s parfemací i bez parfemace, a myslím si, že to je ta cesta, kterou by se značky měly v budoucnu vydat, mít prostě jedno sérum, ale dvě takhle verze. A líbí se mi, že to je teda korejská kosmetika K-beauty, ale zároveň, že je opravdu hodně dostupná, takže tady, když jsem shrnula tady to všechno, tak je vám úplně jasný, že prostě to musí jít do kategorie super top. Podíváme se teďka na Lancôme. Lancôme je podle mě super značka na parfémy nebo třeba na make-up, ale co se týče té skincare, tak tam už je to slabší. Oni na to, že to je prostě jako drahá značka, tak podle mě jako tam hrozně chybí ta kvalita a zajímavé ingredience, které by zkrátka lidi chtěli zkoušet. Jejich cílovka, tak to jsou zkrátka ženy, které jsou přece jenom starší než já, takže to je úplně v pohodě. Ale přece jenom mi přijde, že za tu cenu, kterou vlastně platíte za ty produkty, tak by ta kvalita měla být trošku někde jinde. Taky jejich produkty obsahují prostě zase parfemaci, alkohol, ten je opravdu hodně běžný tady u té luxusní vlastně skincare, a prostě celkově mě jejich produkty nikdy upřímně nezaujaly. Upřímně dlouho jsem rozmýšlela, jestli je mám dát do nouzovky anebo na nohy, ale když to zvážím, tak prostě co se týče té skincare, tak zkrátka mi přijde ta kosmetika daleko dražší, než je kvalitnější. Značka jako taková nebo ty jejich produkty tak mě nezaujaly a není to prostě něco, co já bych si od nich koupila, asi ani jeden produkt. Z make-upu nebo z voňavek to jo, ale z té skincare prostě ne. A z toho důvodu dám Lancôme na nohy. A jdeme na další značku a tou je Revolution Skincare. Revolution Skincare, taky víte, že já jako tu značku mám hrozně ráda, často ji doporučuju, mají podle mě kvalitní produkty, ale u Revolution Skincare taky záleží hodně produkt od produktu. Některý jsou úplně super, třeba jich niacinamid nebo peeling solution, ale zase na druhou stranu mají prostě produkty, třeba snad nějaký jejich oční krémy a tak, které vlastně jsou jako... A pak je tu samozřejmě ještě to, že oni v podstatě kopírují teda ostatní značky, což ve finále podle mě to není až tak špatný v tom smyslu, že prostě vy máte možnost vyzkoušet produkty, které u nás třeba nejsou, tak vlastně v podstatě jejich takovou jako kopii a můžete zjistit, jestli by vám to vyhovovalo nebo ne. Příklad třeba to peeling solution, které je normálně od The Ordinary, tak vlastně vy ho můžete vyzkoušet v podobné formulaci, která je taky kvalitní. A přijde mi super, že jsou dostupný vlastně i třeba v Rossmanu, takže prostě jako je to kvalitní a zajímavá skincare. A to zajímavá je ve finále podle mě taky hrozně důležitý, prostě to přináší i k nám třeba do těch drogerií ty aktivní ingredience, které prostě teďka chceme zkoušet, chceme používat zkrátka produkty, kde uvidíme výsledky a podobně. Takže jsem se rozhodla kvůli tady těm důvodům dát Revolution Skincare do druhé kategorie dobrý, protože prostě je to super značka, ale zároveň tam jsou jako nějaký vrouky, který prostě musím zohlednit. Tak značka CeraVe, to je taková moje láska, určitě nejenom moje, je to jako fakt skvělá značka, má kvalitní produkty, za málo peněz dostanete hodně, hodně muziky a vyhovuje opravdu skoro všem, takže to je podle mě super. Jenom bych si přála, kdyby u nás byla trošku dostupnější, protože sice tu nějaký jejich produkty seženeme, ale na druhou stranu to jejich portfolio tak je prostě daleko širší než to, co máme tady, takže to mě trochu jako štve, ale... Musíme, nevím, začít uhánět asi Notino a Dr. Max a tady ty poskytovatele, aby nám to sem přivezli. Jinak prostě CeraVe je zkrátka skvělá značka, hrozně ráda si kupuju jejich produkty, testuju je, mám od nich svoje oblíbence, třeba jejich čistící gel s kyselinou salicylou, tak ten je prostě skvělej. Takže CeraVe prostě nemůžu dát nikam jinam než do Supertop. Tak další je Cosrx, další moje oblíbená značka korejské kosmetiky. Tahle značka je podle mě skvělá, oni mají hrozně moc zajímavých produktů, fakt jako mě hrozně baví prostě od nich zkoušet, miluju jejich esenci s šnečím extraktem, ta je úplně skvělá a fakt jako teďka na zimu je to geniální produkt. A podle mě si prostě u nich přijde na svý úplně každej. Oni mají hrozně moc těch produktů, zase je u nás tady ta značka trošičku dostupnější, což je fajn a doufám, že korejská kosmetika k nám sem bude přicházet víc a víc, protože fakt jako oni mají kvalitní produkty za dobrý peníze. A já tady té značce upřímně hrozně fandím a už se těším, až zase od ní vyzkouším nějaký nový produkty, protože fakt jako mi přijde hrozně zajímavá. Takže kam jinam jí dát než do Supertop. Další je Garnier a upřímně já nevím, mě skincare od Garnier nikdy až tak nezaujala, některé jejich produkty nejsou špatný, jako je třeba micelárka, taková ta růžová, ta je fajn, nicméně jako většina jejich produktů, já nevím, mě prostě... Zas tak nesedí, jejich biořada tak mi přijde fakt jako spíš jako greenwashing, než jako kvalitní přírodní kosmetika, takže nevím, no, zvažuju, kam tady tu značku dám, protože upřímně fakt jako nevím. Ale zkrátka, když mám v té kategorii Yves Rocher a Neutrogenu, tak tam prostě ten Garnier nemůžu dát, protože ji nemám na stejný úrovni, takže Garnier jde do nouzovky. Havlíková apotéka. Když jsem používala jenom přírodní kosmetiku, tak jsem přesně u Havlíkovy apotéky nakupovala. Vchodila jsem v podstatě jenom tam, anebo do Yves Rocher a všechno jsem tam nakoupila. Havlíková apotéka je mi trošičku sympatičtější než třeba Yves Rocher, kvůli tomu, že prostě je to česká firma, která je fakt jako hodně úspěšná a prostě mají podle mě kvalitní produkty. Třeba jejich ranní 3-minutová maska, tak toho jsem fakt spotřebovala spoustu a s většinou jejich produktů tak jsem teda byla hodně spokojená. Takže ta značka i to portfolio produktů tak se mi opravdu jako líbí. Je fajn, že třeba mají i nabídku vlastně různých olejů, takže opravdu vy si tam můžete vybrat, co prostě vám nejvíc vyhovuje. Každopádně to, co mě tam teda nesedí, tak jsou esenciální oleje, iritanty a taky třeba alkohol, který opravdu je někdy hodně vysoko ve složení, takže to se mi zas tak nelíbí a z toho důvodu já je dám teda taky do kategorie Další je L'Oreal. L'Oreal mě upřímně nikdy nějak nezaujal, co se týče péče o pleť. Mně se moc nelíbí, že oni v podstatě každý měsíc snad přicházejí s nějakým novým produktem, novým krémem, novým sérem a podobně, ale přitom prostě to jako přece není reálný, jako aby ten výzkum prostě zatím byl udělaný a ty formulace a tak, aby opravdu bylo možné každý měsíc přijít s novým produktem. A nevím, je to jako hrozně moc marketing a prostě L'Oreal, že jo, tak to je jako obří koncern, takže oni fakt jako takže oni prostě podle mě mají nějaký cíle, který musí potkat. Každopádně, co se týče té skincare, tak nevím, nikdy mě moc nezaujala, přijde mi to hodně jako marketing. Ve finále ty jejich produkty nejsou ani až tak levný. To už si fakt jako radši kupte třeba CeraVe, nebo The Ordinary, nebo The Inkey List a prostě podle mě budete mít daleko kvalitnější produkty. Takže jsem se rozhodla dát L'Oreal taky do nouzovky. Asi by se sem tam našel nějaký produkt, který bych jako třeba vyzkoušela nebo tak. Každopádně to rozhodně není značka, kterou bych úplně chtěla nějak si kupovat nebo případně prostě podporovat. Tak teďka jdeme na Clean and Clear. Myslím si, že tady tu značku známe všichni. A podle mě Clean and Clear, tak to byla první značka, s kterou jsme se všichni v rámci jako nějaký péče o pleť setkali. Protože ona je levná, je dostupná, je z drogerky, že jo? A byly vždycky reklamy, prostě, kde byly přesně ty teenage holky, které měly ty černé tečky a teďka se na to dalo Clean and Clear a bylo to v pohodě. Takže si myslím fakt jako, že od Clean and Clear tak je první produkt, co většina z nás měla, což mě jako přijde takový vtipný. Každopádně ty jejich produkty tak nejsou vůbec kvalitní, vůbec bych je nekupovala. Doteďka si pamatuju, že když jsem to použila, tak jsem pak byla celá flekatá, ale jako úplně prostě. A to, takže nemyslím si, že prostě tady tu značku by měl někdo používat a proto to dávám na nohy. A další je Mixa. Tak Mixa ta je teda taky z drogerky, taky dostupná a podle mě z té drogerky tak je to taková ta lepší půlka toho, co si tam můžete v rámci skincare pořídit. Já osobně jsem od Mixy používala několik krémů, všechny jako byly fajn, byly příjemný, hezky hydratovaly, což je podle mě super, líbí se mi prostě, jak ta značka působí. Jo, jsou takový normální, ne prostě jako L'Oreal nebo Garnier, který mají fakt jako nový produkt tak každý měsíc. Tady ta značka je zkrátka taková clean a i to jejich portfolio produktů tak se mi líbí. Každopádně zase jsou tam prostě nějaký třeba jako iritanty, jako je parfemace, takže z toho důvodu taky dám do kategorie A teďka jdeme na značku NAE. Nevím, jestli to říkám správně, doufám, že jo, možná to je NAE. Já budu říkat NAE. Každopádně tady u té značky, tak já jsem fakt jako hodně prostě neobjektivní. Protože já jsem si od nich koupila čistící gel, takovej ten s růží a mě to úplně spálilo obličej a to nedělám si srandu, já jsem si prostě jenom použila ten čistící gel, normálně jsem si s ním umyla obličej, jako vždycky, nenechávala jsem ho tam nějak dlouho, vůbec nic, prostě normálně jsem si s ním umyla obličej a mě to fakt spálilo obličej, že já kolikrát jsem byla pak jako úplně rudá, flekatá, jo, fakt jakože to mi neudělal snad žádný jako, no čistící gel rozhodně a takovýhle jako produkt na běžný použití jako taky ne. Takže to fakt jako moje pleť na to reagovala hrozně špatně, takže já už jsem si pak od nich samozřejmě nikdy nic nepořídila, protože prostě proč? Každopádně, co jsem se teda koukala, tak i jejich ostatní produkty tak obsahují hodně parfamace, hodně esenciálních olejů. Parfamace je třeba i v půlce složení, což prostě je tam fakt jako hodně. A hlavně taky obsahují alkohol, takže prostě ani to složení není dobrý a upřímně tady fakt jako hodně vycházím z té osobní zkušenosti, kdy prostě jsem měla fakt jako hodně špatnou osobní zkušenost. Ale to neznamená, že se to stane vám, tady to je jako hrozně individuální věc, když prostě vaše pleť reaguje takhle špatně na nějaký produkt. Každopádně teda kvůli tady tomu, tak já ji musím dát na nohy. Jdeme na další a to je Ziaja. Co jsem koukala, tak jako jejich produkty vypadají zajímavě. Taky se mě na tady tu značku často ptáte, takže i vaše je prostě oblíbená. Co se týče složení těch produktů, tak obsahuje nějakou parfemaci, nějaký prostě složky, které mi tam jako úplně nesedějí. Každopádně líbí se mi, že jako fakt je cenově hodně dostupná a na to ta značka je relativně kvalitní. Ale zase to není prostě asi něco úplně, po čem bych jako vyloženě sáhla a z toho důvodu taky dám do Tak, další je Eucerin. A Eucerin je upřímně zase značka, která mě nikdy nějak netáhla, prostě vždycky jsem ji přehlížela. Až vlastně donedávna. Vyzkoušela jsem od nich pár produktů a vždycky to bylo takový jako půl na půl. Teďka od nich používám SPF, který mi ze začátku přišlo skvělý, fakt jako hezky hydratační. Dokud jsem si na něj nedala make-up a nezjistila jsem teda, že se drolí s make-upem úplně neuvěřitelně, kdy předtím se ten make-up teda nedrolil. Takže zase prostě je to takový půl na půl ta moje zkušenost, jinak ta značka má takový jako klinický přístup, složení jejich produktů není špatný a má produkty na specifické problémy, jako je třeba hyperpigmentace, což je podle mě fajn. Každopádně pro mě je to prostě značka, kterou jako použiju i ráda, ale asi to není to, co bych si třeba úplně primárně jako kupovala a z toho důvodu taky dám do A jdeme na poslední a to je La Roche-Posay. Vy víte, že La Roche-Posay, tak já doporučuji fakt jako hodně často. Tady tu značku mám ráda a většina jejich produktů tak mi přijde jako úplně super. Snad není ani jeden produkt, který by mě od nich zklamal a fakt jako se mi líbí, že přesně má taky produkty, které jsou zaměřené prostě na specifické vlastně problémy, což se mi líbí, že prostě když fakt jako máte hodně citlivou pleť, která prostě nesnese na sobě vůbec nic, tak La Roche-Posay je značka, na kterou se podle mě jako můžete spolehnout. I co se týče dostupnosti, tak je prostě cenově dostupná, seženete ji v lékárnách a tak, takže to je podle mě super a fakt jako i když vybírám skincare pro přítele, tak vlastně koukám právě na značku La Roche-Posay nebo na CeraVe. Takže jako fakt moje dojmy tady z té značky jako jsou jenom pozitivní. Co já jsem od nich vždycky vyzkoušela, tak jsem byla spokojená a prostě myslím si, že to je kvalitní značka, dobře dostupná a určitě pokud třeba nevíte, po čem sáhnout, tak La Roche-Posay je značka, u které vlastně víte, do čeho jdete. A taky myslím, že většina jejich produktů tak je bez parfemace, což je podle mě super. Takže La Roche-Posay jde do kategorie super top. Tak koukám, že to je nakonec docela vyrovnaný, nejvíc vede super top, což já jsem teda upřímně ráda, pak je teda ještě Každopádně ještě jednou, jak jsem říkala, tak je to opravdu jenom můj subjektivní názor a to, že nějaká značka je třeba i v nouzovce, tak to vůbec neznamená, že vám od ní nikdy nic nedoporučím. Je to prostě jenom, jak bych seřadila ty značky takhle, když je vidím. Dejte mi do komentářů vědět, jestli se mnou souhlasíte, nesouhlasíte a třeba jaký značky byste vy zařadili do supertop anebo naopak na nohy. Jinak to už je všechno, nezapomeňte dát odběr kanálu, like videu a uvidíme se příště. Ahoj!